já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem Pet Simulator X. Jen chvíli počkejte, já si tady něco musím nastavit. Tak, už jsem se to nastavil a já si myslím, že můžeme jít do Trading Plazy. Tak, pojďme. Tady. Tak, jsme v Trading Plaze. Trošku se to tady nám seká. Trošku hodně a můžeme jít. Ještě se nám seká nějak hodně, no. Co se dá dělat? Jo, tak to ale hodně dobrý, že? Takže lidičky, abych vám udělal třeba radost, jo, tak tady koupím nějakýho peta. Nějakýho. Nebo huge, to je jedno.